Byl jeden starý muž, žil v panelovém bytě, ženu neměl ni potomky, nepotřeboval více. Jednoho dne, když přišel na náměstí, spatřil tam krásnou ženu a udeřil jí pěstí. Žena skácela se k zemi a muž pomohl jí zvednout se. Ona otevřela oči, toho muže vidouce. Muž se vzpřímil a řekl jí, zda pomoci nechce, a ona v oblouznění mu řekla, že chce. Pak chytili se za ruku a šli dlouhou ulicí a muž jí vyprávěl svůj život, příběh trpící. Žena nadchnuta z příběhu jeho, oslněna byla velmi, až pak jednoho dne zamilovala se do něj velmi. Žili zase v panelovém domě, kde zdi jsou tenké z bakelitu. Nemůžeš nikdy víc vymilovat vše z koloritu. Oni tak žili, vařili si, jídla různá, měli televizi, koukali se každý den na pořady o jepici. Muž jednoho dne, když vracel se z práce, žena mu řekla v slzách, že začíná se ztrácet. Muž udiven byl, což šťastná nejsi. Tak pojď se mnou na oběd, něco dobrého dej si. Tak seděli a večeřeli. Jídla dobrého měli hodně. Spoře osvětlená místnost. Jedli tedy po tmě. Žena však pochybnosti měla stále a muž byl nešťastný, že jejich vztah má na mále. Jednoho dne sešel dolů do květinářství, objednal tam květinu dopustila se zhářství. Když muž květinu přinesl k ní do ložnice, žena byla šťastná, tetelila se jak jepice. Muž velmi romanticky přistoupil k ní něžně, pohladil jí po vlasech a řekl věř mě. Žena pak pochybnosti na měsíce a měsíce ztratila. Jednoho dne se však probudila, slza z očí kanula. Už nemohla to vydržet a chtěla pryč od toho muže. Muž však nechápal, co v takové situaci dělat může. Seděl sám v kuchyňce obklopené přístroji a říkal si, kdy to zas tak pohnojí. Žena už dávno ztratila se z jeho života
A on zase sám nevěděl, zbývá robota. A tak chodil každý den, noc co noc do práce. V tuto chvíli zase on začal se ztrácet. Začal dělat v tramvaji a řídil každý den. Cesta jeho je stejná každičký den. Až jednou tento muž povstane z tramvaje, možná někdy tento den, opravdu někdy nastane. Teď však jezdí dokola jako duše bez těla. Stal se z něho průvodčí, dokonána byla přeměna. Tak pěkný.